21 lanová spáleno. Děkuji, já jsem bodu 20, fiz pohledávky Altex. Tam se o pohledávku již zlikvidované společnosti, která bohužel ještě nebyla vymazána z obchodního řejistíku, ale byla už zrušena s likvidací. To znamená, že už nemůžeme tuto pohledávku někdy dělat. Děkuji, nikdo se nehlásí, budeme tedy hlasovat o dělce. Kdo je proti, kdo se držel? Děkuji. A jsme u bodu 21, odpis pohledávek z nebytový prostor. Ano, jedná se o pohledávky, které vznikly v letech 93 až 97. Byly vymáhány na správě majetku, které přišly na město Teplice s tím, že když byla správa majetku zrušena. Byly vymáhány, jsou již tak staré, že byly ještě promlčené, samozřejmě přesto je stále vymáháme, ale právní zástupce, který nás zastupuje v těchto řízení, též doporučuje odpis těchto pohledávek, neboť není možno vlastně tyto pohledávky vymoci, protože se jedná o lidi, které jsou nedohledatelné, bydlí na úřadech, v těch městech, které máme. A všechny ty náklady na to jsou prostě vynakládání prostředků na něco, co my jsme schopni prostě vymoci. Děkuji. Nikdo se nehlásí, takže budeme hlasovat o změnce. Kdo je proti, kdo se zdržel? Děkuji a vyhlašuji přestávku do 15 hodin a 30 minut.